Zkusnout paženou nohu držet. No, no, tak se snaž víc. No, pěkný, super. Dobrý stabilita. Lepší než první pokusy, jo. No, to nevadí, ale zkoušej. Prostě je to potřeba to zkoušet, aby si... Minimálně to prostě vždycky ustát na ty jedný noze. Poskákat si, ale zůstat tam. No, tak si přesko... tak. Na poslední. Jenom jako fakt tou kyčlí, jenom nohou, jo, aby si to nerval tělem. Posilujeme nohou, kyčle, bok, hýždě. Vždycky se usměj, netvář si takhle. To je ono, to je lepší. To děláš pro sebe. Hlavně pro sebe. No, vidíš. Zdálo se to být lepší. Tato noha ku podivu lepší, levá. Podstatně lepší, silnější minimálně. A lepší stabilita. No, to zvedáš, vejš tu nohu. No, a zůstaň na té noze stát jenom tak. Nech tam to koleno nahoře. Prostě. No, to je jako víc oblouk. Snaž se víc oblouk. Tohle vypadá takový jako spíš něco mezi dolejem a jo, to tak, no. No, no, tohle bylo lepší. Samozřejmě není to úplně technicky dobře, ale je to podstatně líp než tamto takový to divný. Jo. Ještě něco. Ještě 15 kliků. Jako na rukou. No tak jako asi na čem? Na kolem. Sedm.
8, 9, pojď, 10, 11, dobře, pojď, ještě 4, 12, 13, 14, dobře, krásný.